Dělám stojky. Dejte čáru, dělám stojky. Dělám stojky. Nečum na mě, drž mi nohy. Dělám stojky. Přijdu do baru, všichni čumějí. Chlastají, flitujou, předvadí, co umějí. Dám si jednu, dám si druhou, a mě při pátý nehnu brvou. Další typy k mě balí na rundu. Televize je super, ale na Nova.cz si nás můžete pustit úplně všude. Tak šup, šup, na co čekáte?